I my patříme mezi těch asi tuším 240 nyní obcí a měst, kteří se k iniciativě Milion chvilek pro demokracii připojili. I tady v Dobřichovicích se najde ještě nějakých 10% lidí, kteří volí hnutí Andreje Babiše a rádi bychom je argumenty přesvědčili, proč to není dobře. Že ve chvíli, kdy tato kauza vyplula navenek před 2,5 roky, tak současný premiér se na čas odmlčel, promyslel si svoji strategii se svým PR oddělením a následně vystoupil s tím, že vlastně do té kauzy namočil své blízké, především své děti. Ale ta skutečnost je pro mě tristní. On v podstatě provádí kulišárny, které na první pohled se jeví jako, že nemůžou být problematické, ale čím víc se do té problematiky člověk dívá a zná tu problematiku, tak ví, že to je krok za krokem a každý ten krok sám o sobě může být trestným činem a může být samostatně odsouzen. Já bych chtěl říct, že Andrej Babiš se prokradl ke svému majetku a prolhal ke svému postavení. Ale to, že mu to vychází, to samozřejmě není jenom jeho vlastní zásluha. Je to taky zásluha hlavy státu, prezidenta Miloše Zemana. Bez jeho podpory by už dávno ve své pozici nebyl. Souručenství těchto dvou černokněžníků zavléká Českou republiku do takových výkalů, jaké jsme si nedovedli představit. Já mám pocit, že od konce komunismu jsme tady neměli větší útok na morálku národa a na jeho sebeúctu. A díky tomu, že se shromažďujete, a že vám to není jedno, tak si myslím, že máme šanci. Andrej Babiš, nevím, koho má rád Andrej Babiš, ale myslím si, že Andrej Babiš dělí lidi do dvou kategorií, a to je myslím ale jako seriózně. Dělí je na svý podřízený a na svý nepřátelé. A my jsme nepřátelé, protože to je nudné, myslím si. A co jsem šel o Marku Prchalovi, který vlastně mluví za Andreje Babiše česky. Ale já vím, že mi nestačí se ráno najíst a pak se vyspat a jít na toaletu, to je prostě, to jsou bazální funkce, to máme všichni a s tím nevystačíme. My potřebujeme někam směřovat a věřit, že jsou tady mezi náma obecní pravidla, mravní, morální, kterým prostě chceme věřit a chceme je dodržovat a chceme, aby to tak dělali i ostatní. Jsme prostě společenství lidí a chceme se chovat lidsky a morálně. Domov můj.